že dnes 29.9. se koná v kavárně Krásné ztráty aukce fotografií Oldřicha Škápy. Nebo nahoře je zajímavá fotka tím, že tady máš jedno z mála Slováků, kteří byli chartisty, to je Dominik Paterka. Vedle ní se dívá Sarajevo a spisovatel Ivan Klíma. No, já tady ještě možná pokud bude ta fotka, tak bych spůsobil to světlo. Ano. Je zajímavá především tím, že toto je Dr. František Rigo. Vlevo je Práskač, manžel Fízel, manžel Marty Kubišové, Moravec, režisér v té době. Tady je chartista Karel Havlíček Malý. Celý je tady hele program a tady by se měl ležet na každém stole, že? U Oldy obdivuji nejen jeho fotografické umění, ale obzvláště jeho pohotovost. Výstava Mýho Berta se tady nesmírně pyšná a fakt je, že ho teda znám. Toto osoba 60. a od osoba 80. když se zase začala jezdit. Těch 20 let jsem ho neviděl. Co je na ní asi nejzajímavější a co si myslíš, že ta výstava dává? Tak já se domnívám, že to je především jenom část, která tady předtím tady byla okupace. Teď je tady tak plná na design. Osobnosti vliv lidé od filmu, lidé od spisovatele, pardon. A pak jsem samozřejmě na pokutku jako ta fotografoval design. A pak díky tomu, že jsem znovu vás stavil, tak jsem šel teď na podstatě zkrátce. To, co tady visí, je pro nám zlomek toho archivu. A proto je to bohužel takový poměrně chaotický. Až to tam fotografie, které jsou staré z roku 64, že v té první místnosti, že myslím, že to jsou. A pak je tam skoreční manželé, že dostali jako první v této republice v roce 90 od prezidenta Havla dostali jako první řád bílého lva. A když jsme to napsali, podepsali, tak nech to dodržujeme, ten dopis je asi osmistránkový. A tak od Četko Houtovi, článek je obyte. Tak on říkal, což máte na těch pozvánkách. Já se komunista ti říkám, nepiš to, neposílej to, zavřujte. Poslal to, zavřujte. O té fotografii ještě dneska bude řeč, protože to je ta... Kde vlastně jsem poprvé na velkém fóru ve Hradském národním lodně, že si to spisovatel viděl lidi, jako byl Vaculík, jako byl Milan Kundera, jako byl Václav Havel, Pavel Kouk, prostě na plný pecky kritizovat komunistický režim. To bylo fascinující. Tam jsem díky Pavlovi se seznámil s Václavem Havlem a ostatně díky vědělé slovenství a já prchám jinak. Tak jsem se vrátil, že už jako to šlo, že jo. Tak se tam mám fotky, já si vlastní akce mám jako velká taky velká knižka, která je osilující. Já jsme se bojili někdy potřebovat. Druhý, protože vždycky tak jsme udělali tuhle fotku, než se osobně setkali vlastně, ale jsme prezidentem Obamou. Takže jsem mu jim že tam je podniku ta tvář. Zadýmaná, tak říkal, tím lépe. To jde za Světka, s Landiákem, Honza Němec a Marta Kubišová do podružba. A za nima Olda Černý a Vítor Kancelář do paláce. Nemám tady, máme zdrážky, kterou všichni známe, máme ji rádi. Zde, který tady leží, připravený za vám, to vám já zahávám, je taky, které vysí a v kterém už dneska byla veliká řeč. Je zvětšený z kinofilmu, který je velký asi jako
jeden z prstů, vlátala. Majitelů, to znamená továrníka a autora, jsme se dohodli na vyvolávací ceně 10 000 korun. 12. 15. 18 500. Ano. Magda, ještě víš? 22. Výborně. Je to víc než dvojnásobek částky. Tajně jsem doufal, že se nám podaří dosáhnout dvojnásobku. Věrně jsme ho přesáhli, je to skvělé. 22 000 poprvé. 22 tisíc po druhé, poslední šance pro mecenáše umění a nadace Václava Havlový. 22 tisíc po třetí.